Dámy a pánové, vítejte na setkání při příležitosti předání čestných uznání ministra zdravotnictví vítězům letošního ročníku soutěže Medic roku. Dovolte mi postupně přivítat a představit všechny, kteří jsou vám tady novinářům k dispozici. Samozřejmě ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, dobrý den. Dobrý den. Za spoluorganizátory soutěže Medic roku tady máme za Jihočeský kraj hejtmana Jiřího Zimolu. Dobrý den. Dobrý den. Člena představenstva Jihočeských nemocnic Michala Červaše, dobrý den. Dobrý den. Za letos pořádající nemocnici Strakonice ředitele Tomáše Fialu, dobrý den. Za vítězný tým, který nám přivedl vlastně děkan druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy, Vladimír Komárek, dobrý den. Vítězný tým, ten sedí po mé lavici, ale kapitána jsme posadili do prostředka mezi pány, to je Roman Kalista z druhé lékařské fakulty Medic. A samozřejmě zapomněla jsem na zakladatele Healthcare institutu, spoluorganizátora Daniela Pavřinu, dobrý den. Dobrý den. Tak teď doufám, že už jsem nevynechala nikoho podstatného, pokud ano, tak se mi přiznejte. A poprosím, abychom přistoupili k tomu hlavnímu, a to je předání čestných uznání týmu. Týme, prosím, se řekl jsem mi tak. My máme Tak já pane ministře, asi kapitánovi teda, taky s velkou gratulací a pak jsem něco řeknu, tak prosím, je to vaše. Já vám taky potřebuji ještě jednou. Příjemné příležitosti, musím se přiznat, že moc takových milých akcí tady nemáme, většinou ta témata nejsou tak příjemná a veselá, jako je soutěž Medic roku, ale já bych chtěl hlavně poděkovat organizátorům té akce, že už organizují druhý ročník, jestli to říkám dobře, a organizátorem jsou Jihočeské nemocnice, akciová společnost, Jihočeský kraj ve spolupráci s Healthcare institutem. Já si myslím, že je to skvělý nápad takovou soutěž organizovat a organizovat ji v regionálních, špičkových regionálních nemocnicích, které musím říct, že Jihočeské nemocnice považují za velmi dobře fungující zdravotnické organizace, tak aby medici zjistili, že nejsou jenom fakultní nemocnice, ale že dobrá medicína se dělá i v regionech, jestli se nepletu, poprvé to bylo v Prakaticích, teď ve Strakonicích. A myslím si, že je velmi, velmi dobře umožnit lidem, umožnit medikům ještě v průběhu studia, aby se dostali do nemocnic, konkrétních prohlédli si je, umožnit eventuálně praxe, pokud bydlí někde poblíž. A myslím si, že je dobře takto komunikovat se studenty ještě předtím, než skončí lékařskou fakultu, tak aby si mohli vyzkoušet, kdyby se jim eventuálně líbilo nebo nelíbilo. Tak a to je celé z mojí strany. Děkuji, pane ministře, a ještě, když se postupně dostaneme k organizátorům, tak já bych s dovolením vyvolala vítězný tým. A poprosila bych kapitána, aby bylo nejtěžší, co bylo Tak já bych chtěl v první řadě poděkovat všem pořadatelům, kteří pro nás tuhle akci uspořádali. Jakož jak řekl pan ministr, tak je to opravdu zácností a moc takových akcí se pro mediky nepořádá. My si toho vážíme. Co bylo na soutěži nejtěžší, co se ptala?
Disciplina. Nás asi nejvíc potrápilo oční, ale byla to zároveň jedna z nejvíc organizovaných disciplín, ale dala nám nejvíc zabrat, nebyli jsme na to úplně připraveni, ale užili jsme si to. Byla to určitě legrace a něco jsme se určitě i naučili při tom. Jak to vnímá pan děkan? No, s rozechvěním, já mám velkou radost, teda, že studenti vyhráli a dokonce druhý tým se umístil na čtvrtém místě. Zároveň jsem rád, že se to organizuje v Jihočeském kraji, protože to je můj milovaný. Já jsem části pocházím ze Sudova nad Lužnicí a do jižních Čech jezdím moc rád. A pokud budou studenti od nás odcházet do jižních Čech než třeba do Německa, tak budu taky rád. A budu to nemocnicím přát a myslím si, že se můžeme i dohodnout řediteli jednotlivých nemocnic, že bychom mohli udělat z naší fakulty co nejvíc třeba prázdninových praxí a tak dále ve vašich nemocnicích. Takže doufám, že to naši studenti příští rok obhájí to vítězství a že oftalmologie, která byla zřejmě velmi napínavá, už nebude žádným překvapením. Takže moc gratuluju studentům a děkuju organizátorům i panu ministrovi za to, že si udělal čas na naše studenty. Děkuji a teď to vezměme od organizátorů, od vlastně Jihočeského kraje, pana Hejtmana. Dobře, tak dobré odpoledne, také velmi stručně. Díky, pane ministře, za přijetí nás jako organizátorů a spoluorganizátorů, ale zejména vítězného týmu. Já jsem moc rád, že v jižních Čechách se letos už po druhé tahle soutěž mohla uskutečnit. Příští rok to bude po třetí, bude to v Táboře a máme ambici prorotovat všechny naše jihočeské nemocnice. Vy jste, pane ministře, v úvodu říkal, že tady v té místnosti nebývá řešeno mnoho příznivých témat, takže já vás chci ubezpečit, že když se to bude týkat na příště jižních Čech, tak to bude vždycky příjemné. Současně já jsem se těšil na tu odpověď kapitána vítězného týmu, co bylo tedy nejtěžší, co nejvíc potrápilo, a čekal jsem, že řeknete doprava na jich Čech, kde se tam dostat. Takže tam, pane ministře, tam spoléháme i díky vašemu hlasu, že tady ta vláda nám už postaví nějakou tu dálnici nebo rychlostní silnici, aby se k nám lékařům lépe a rychleji jezdilo. No a vám, milí medici, chci jednak pogratulovat, chci vám popřát, aby ten příští závěrečný ročník vašeho studia jste zvládli co možná nejlépe a jak už jsem vám řekl, když jsme se vítali, budu se na vás těšit u nás v jihočeských nemocnicích, které jsou těmi nejlepšími v celé republice. O tom jsme naprosto přesvědčeni a myslím si, že jak říkal pan děkan, máme i tu ambici, abychom vlastním tělem bránili vám v přechodu z české státní hranice, abyste se prostě u nás zastavili, protože, jak vím, tak ten i systém financování zdravotnictví a lepší platy lékařům, ale i zdravotním sestrám, tak ten je na stole, pane ministře, a co nejdříve bude i takto otevřen. Takže děkuji za to, že jste k nám na jejiště zavítali a gratuluji vašemu vítězství a přeji vše dobré. Děkuji, pane Hejtmane, určitě rád naváže pan ředitel pořádající nemocnice Strakonice Tomáš Fiala. Děkuji, já jsem rád, že jihočeské nemocnice jsou takto hodnoceny, hlavně ta prachatická, že byla jí možno ukázat medikům letos strakonická, protože to jejich hodnocení bylo pozitivní. A chci říct jednu věc, nejenom krásné nemocnice ve smyslu stavebním a přístrojového vybavení, jako můžeme na jihu Čech ukázat, ale já jsem se chtěl zastavit u našeho personálu, totiž tu medicínu, nakonec stejně vždycky dělají ty sestry a ty doktoři. A oni se hodně aktivně podíleli na tom letošním ročníku, naši kolegové, spolupracovníci, a mě hrozně bavilo se dívat na to, jak bych to řekl, intelektuálně, mentálně, společensko, pedagogicko, sociálně, medicínské sepětí s těmi studenty. Jo? Jak se v našich kolegách potom probudilo takové to patriotství, ta pedagogičnost medicínská, a jak do toho šli s invencí, takže za to jsem jim děkoval doma a děkuji jim ještě teďka a mám pocit, že medici to podobně hodnotili taky, takže jsem chtěl zmínit stránku. Děkuji, pane ředitele. Poprosila bych za Jihočeské nemocnice pana Červaše. Já bych zkusil navázat
my ty soutěžní disciplíny každý rok chystáme malinko jiné, takže letos byl špek zápolový, příští rok bude špek dělíček, jako, ty disciplíny nejsou stejné, sice ten někde třeba používáme ten koncept a zase na příští rok si připravíme něco dalšího záhodného, ale je to o tom, jak říkal pan Hejkman, zastavit ty studenty v tom útěku do Německa, do Rakouska, ukázat jim, že jižní Čechy jsou nejenom krásné, ale že ty nemocnice fungují, je tam příjemná atmosféra, mají možnost se tam naučit spoustu věcí a že tam na ně čekáme s otevřenou náručí a chceme jim věnovat náš čas a to úsilí, aby se z nich stali skuteční doktoři, kteří tu medicínu budou dělat ne 24 hodin denně z toho vytížení, ale jakoby tím srdcem. A já u nás to mělo loni úplně stejný průběh, ta nemocnice tím žila a spoustu našich lékařů a sester, tím, že my jsme dělali soutěž potom pro sestřičky, tak to nakoplo. Oni po x letech nějakého stereotypu práce, samozřejmě už ty věci byly jako automatický a teď měli možnost se vlastně podílet na něčem novým, chystat něco pro vás, jako pro studenty a ono je to jakoby nabudilo k další práci, nadalilo jim to spoustu talánu do toho života a mělo oni říkali, pane řediteli, musíme to předávat tu štafetu do další nemocnice. A já jsem mu říkal, musíme, protože jsme to řekli, že to tak bude. A za 7 let se nám to bude, se to nám vrátí, jako počkejte. A oni byli nadšení v tom, že no my bychom to udělali ještě malinko jiné, nebo mysleli, že jsme tohle a že ty zkušenosti a ta interakce, která byla s vámi jako studenty, kteří jste tam přišli, užívali jste si to, měli jste spoustu elánu, úsměvů, prostě mládí, kteří do ty nemocnice vtrhlo, tak my přesně tohleto mládí do ty nemocnice potřebujeme. Potřebujeme ho tam, potřebujeme, aby posílilo ty naše týmy, aby tu nemocnici okysličilo, oživilo a zapojilo se s náma do práce a do budování, aby ty nemocnice byly stále lepší a prosperovaly. Takže já jsem rád za tohleto mládí, za tu energii a věřím, že ji využijete v správných směrech. Děkuji a ještě bych poprosila za Hladské instituce pana Daniela Martina. No, děkuji za slovo. Ano, víte, to, co teďka tady kolegyně a kolegové měli možnost vám říci, tak bych už si dovolil doplnit krátkou informací. A to takovou, že to jsou nejenom kvalitní nemocnice, ale taky finančně zdravé. Což bylo díky osvícenému přístupu jak managementu, tak zřizovatelů těchto nemocnic, si myslím, že budoucna je výborný základ pro to, aby jste tam nejenom pracovali, ale třeba i žili, zakládali rodiny a pomáhali další společnosti. Já děkuji. Tím je oficiální část tiskové konference vyčerpána. Všichni naši účastníci jsou vám k dispozici k vašim otázkám. Prosím, pokud jsou otázky teď, anebo pokud to vezmeme individuálně, řekněte si, je to na vás. Tak to necháme na tom individuálu asi. Ne? Takže ještě bych ptala, jestli je to první místo spojeno s nějakou odměnou. Jsou tam i další benefity, organizátory doplní určitě. Odměny samozřejmě byly věcné, byly pohár, byly do vítěze a nějaké drobné věci. A odměnu pro všechny soutěžící, pro všech 75 mediků, byla vlastně poukaz na nabídku na stáž s kapesním 4000 Kč na léto nebo na podzim, kterou mohou využít. A mohou si medici vybrat jakýkoliv oddělení z jakýkoliv z našich nemocnic. To znamená, mohou to využít na povinnou stáž, kterou mají v rámci výuky. A nebo někteří to využívají i na stáže nepovinné na ten obor, který je zajímá, že by jít dopředu, že by se chtěli věnovat kardiochirurgii, tak mohou jít prostě na kardiocentrum do Budějovic. Když ví, že by se chtěli věnovat radiologii, tak mohou jít na rentgena a pracovat na magnetu jakékoliv z našich nemocnic. To znamená, oni mají možnost tohoto využít, ta stáž není časově omezená a my jsme připraveni jim poskytnout tu půdu a ty znalosti a ten náš personál k tomu, aby se mohli v tom studiu posouvat dál a dělat to, co je zajímá. Ještě bych doplnil, že tam budou mít bydlení gratis, taky podobně nejenom 4 tisíce. Prosím, ještě nějaký dotaz, ani myslím, co máš Čedeka. Já bych chtěla, že třeba nějaké další kraje by mě zároveň, a pak vás
Ano, my jsme zaznamenali zájem i dalších krajů, ale my se toho úplně nechceme vzdát, takže to je naše know-how. My v tom budeme pokračovat a bránit si to. Protože kdybych si to spočítal, to, co říkal pan ředitel Čarvaš, že slíbil zaměstnancům, že se to vrátí do 7 let, tak kdyby se do toho zapojili všechny kraje, tak už to nedožije. Že byste to udělali jako týden, etapa, jako v každý nemocnici jeden den, teda. To bylo hodně náročné. Tak ona ta příprava je náročná a připravit tu soutěž trvá několik měsíců, aby ty disciplíny a všechno to dalo dohromady. My jsme těch zájemců letos měli v podstatě přes 35 týmů, ale my to chceme dělat na kvalitu, nikoli na kvantitu, protože v okamžiku, kdybychom to soutěž udělali pro 30 týmů, tak to nejsme schopni odsoutěžit v rámci jednoho dne, v rámci jedné nemocnice a soutěž by se vlekla a neměla by ten spát a tu úroveň. Ono to nemá být jenom o těch znalostech, ono to má být i o té zábavě. A studenti tam kromě té soutěže a té odborné části měli i doprovodný program, měli tam společenský večer, kde se mohli bavit. A ono je to o celém tom člověku, ono to není jenom o té medicíně, ale je to o celém tom přístupu k tomu zaměstnanci, tak jak my se na to díváme. Proto v těch nemocnicích vytváříme mateřské školky, dětská centra, dáváme zaměstnancům vlastní byty, děláme další aktivity pro ně nebo pro jejich děti. Je to ten komplexní přístup, který máme v Jižních Čechách vůči našim zaměstnancům a tím se chceme odlišit a ten koncept úplně předávat do dalších krajů. Nemáme, kdo nás bude chtít mě něčím kopírovat, tak chceme je kopírovat, tomu se nevyhneme. Zaregistrováno to nemáte. Ochranná známka Mediku už je na cestě, ale ten koncept je náš a my se tím lidem chceme prezentovat vůči jak už lékařským fakultám, tak vůči budoucím lékařům. Jenom poznámečku, tohle je, já to vnímám jako autorský projekt Jočeku, ale myslím si, že iniciativě se meze nekladou a určitě pokud v jiných krajích vznikne něco, které bude mít myšlenku, že je zaměřeno na nějakou komunikaci s mediky už během studia, tak já předpokládám, že i fakulty to přijmou s povzděkem a že ten prostor je tady prostě i v jiných krajích pro ně něco podobného třeba zaměřeno a postaveno trošku jinak. Pani ministře, chtěl bych zeptat, protože to druhý ročník, jestli jste po tom prvním ročníku zaznamenali třeba nárůst záběr, mám nastoupilo víc lékařů, než třeba v předchozích letech, jestli se to už projevilo. Ono se to projevilo částečně tím, že ty studenti jsou čtvrtých, pátých, šestých ročníků a většina těch soutěžících jsou páťáci, to znamená, ty budou nastupovat do zaměstnání letos, takže proto stavíme nové byty, aby jsme měli. Ale nicméně z těch šestáků, kterých loni byly v podstatě tři týmy, to znamená 18, tak nám nastoupili 4. Z těch, co absolvovali stáže, tak z těch 90 mediků loni absolvovalo na 70 stáž v našich nemocnicích a z těch 70 se asi 25 až 30 vyjádřilo, že o českých nemocnicích uvažují jako o místě, kam by chtěli po škole nastoupit. Takže já si myslím, že i ten dopad do té personální politiky a do těch nástupů do těch nemocnic tam je a bude tam. Byli tam letos s námi jeden ze soutěžících, který vlastně loni soutěžil, šestým ročníků nastoupil do Jindřichova Hradce, ale letos tam vlastně na soutěži byl a pomáhal s tou organizací, pomáhal tam prezentovat tu nemocnici, protože tam přišel říct, že udělal dobře, že je spokojený, že se mu tam líbí a tohle je to poselství, který my říkáme, kdo si tu soutěž zažije, pozná atmosféru v těch nemocnicích i z jiného pohledu, tak ta zpětná reakce je velmi, velmi silná a velmi pozitivní. Už zpívá ta dálnice. Prosím. Dobrý den, Bohuda, Český směr. Já bych se chtěl zeptat, co můžete dělat pro to, proti tomu odliv studentů, anebo já nevím, hotových lékařů do Německa. V Praze tady je tržiště na sestry a lékaře, bývalé, já nevím, no, dneska se to jmenuje NHO, a to, co se dá při tom dělat, tady je, že vyrostou studenti, lékaři a jdou do zahraničí. Teorie, můžeme zvažovat dvě cesty. Jednu, že
zadrátujeme hranice a nikoho nepustíme ven, ale to asi by nikdo nechtěl. Jsme prostě v Evropě, kde je normální, že lidi cestují, chodí do zahraničí na zkušenou a my bychom asi byli rádi, aby se šli podívat ven, aby se naučili něco nového a hlavně, aby se vraceli potom, protože to jsem přesvědčen, že my ve srovnání s tím zahraničím se rozhodně nemáme za co stydět. Ta medicína v těch špičkových centrech, která se dělá, je naprosto srovnatelná s těmi nejšpičkovějšími centry v Evropě. V těch skvělých nemocnicích, které tady máme, tak ty jsou plně srovnatelné s těmi ostatními, takže já si myslím, že v tomhle není důvod. Na vládě je, aby udělala rozumné vzdělávání, no to se teď snažíme, postgraduál, aby jsme se snažili v rámci možností České republiky získat aspoň trošku slušné hodnocení pro ty lidi, ale myslím si, že to není jenom o těch penězích, asi nikdy tady nebudeme mít stejné platy jako v Německu, to by se celá česká populace přesunula do toho Německa, tam se teď přesunou z jiných zase, tak třeba tam bude za chvilku plno. A já si myslím, že rozhodně Česká republika prostě bez svých doktorů, bez svých zdravotníků nezůstane a nemyslím si, že to bude takový zásadní problém. No se to trošku na můj vkus si myslím, že ta situace není tak tragická, jak se líčí. Aspoň když jezdí, teď jsem zrovna přijel ze Zlínského kraje a tam ty reakce byly podobné. Věřím, že když se nemocnice budou chovat tak, jako se chovají jeho Češi a budou se s těmi svými budoucími zaměstnanci kontaktovat už dříve, ukáže jim, co všechno můžou nabídnout, tak si myslím, že v té konkurenci uspějeme. Já si myslím, že jednak ta jihočeská aktivita je skvělá právě, aby se bez zadrátování hranic bránilo tou pozitivní, že motivační cestou. A jednak to, co bychom hlavně chtěli, aby se nám ty nejlepší to zahraničí vraceli. A skutečně s těma zkušenostmi, které nabídají Německo nebo i máme studenty ve Spojených státech a jinde, tak právě musíme jak na fakultách, tak v nemocnicích udělat všechno pro to, aby bylo pro ně atraktivní nejenom kvůli penězům, ale protože tam je skutečně to špičkový zázemí, špičková medicína a že se nám třeba podaří v českém zdravotnictví vylepšit nejenom kvalitu péče doktorů, ale i celý to sesterský a administrativní zázemí, s kterým strašně pokulháváme. Když zajedete do stejně špičkový kardiologie nebo neurologie po Evropě, tak tam jedete stejně špičkový doktory, ale to, co stojí za tím doktorem, to zázemí administrativně, sesterský, pomocního personálu a všeho, to nám tady pořád chybí a ten doktor pak dělá práce za sestry a sestry dělají práce za ošetřovatelky a tak dále, ale to je takový postesknutí kronický. Jenom, Viktor, jaké doplnil? Vy jste se ptal, co pro to můžeme dělat. Tadyhle, jak pan ministr, pan děkan odpověděli. A já si myslím, že přesně tahle ta soutěž je jednou z těch akcí ukázat, že to prostě i u nás může fungovat. Víte, my někdy máme pocit, že za hranicemi, říkám, že nutně jenom západními, je ta tráva zelenější a maso šťavnatější, ale on ten chleba je tam taky od dvou kůrkách a lidé to velmi brzo poznávají. Já mám příklady z jižních Čech, protože ta naše hranice je přece jenom bližší, než je třeba ze Zlínského kraje, takže víme, že čas od času nám odcházejí lékaři nebo zdravotní sestry, ale také víme, že se nám po čase vrací, že prostě poznají, že to nemusí být úplně ono. A tady, jak hovořili kolegové o tom, že se snažíme vytvářet takové velmi dobré pozitivní klima v těch nemocnicích. A přesně jak říkal i pan ministr, není to jenom o těch penězích. Je to o tom kolektivu, o té atmosféře. A tady ta soutěž byla i o tom, abychom jim nechali nahlédnout do této atmosféry, tak, jak se to snažíme dělat na jihu my. Děkuji. Prosím, ještě nějaké další otázky? Nejsou? Děkujeme vám za pozornost. Posté jsou k individuálním rozhodům k vyslovení. Na shledanou.